Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Batman Arkham Origins. Minule se skončí tím, jak se máme dostat zde do té banky a na to budeme rovnou navazovat. Jak si můžete všimnout, já si teď opravdu nepamatuju, jestli už jste této viděli, jestli už jsem natáčel nějaký díl, ale udělali jsme hodně vedlejších misí a hodně jsme toho sezbírali. Takže vlastně máme hotovou Anarchyho, Tučňáka máme hotového, Enigmu máme z 56%, tohle ještě pána nemáme vůbec. Tady to máme zatím z 50%, 26%, jo, 14%, no vidíte, že už toho máme i docela dost vylepšenýho. Jenom jdete ještě vteřinku, opět zapomínám vypnout Origin. Steam. Tak, můžeme pokračovat. Takže my se teda vydáme do té banky. Já už jsem to docela dlouho nehrál, bych se přiznal. Takže zase se musím malinko dostat do ovládání. Dobrý den, pánové, já nemám na vás vůbec náladu. Koukám, že to je asi tam někde blízko. Počkej, trošku zrychlíme. Tak. A kudy se máme dostat? Asi tudy, že jo? Jo, to tak vypadá. Počkej. Počkej. Tak asi tady dolů, že jo, v tom případě. Normálně hlavním vchodem to zkusíme teda. I když jako pochybuji, že to půjde. Nope. Počkej. Jo, aha, já musím jako úplně tudy, jasný. No tak musíme tady hledat vchod, protože... Tudy se nedá nikudy jít. Čkej, jo, tady už je vchod, super. Jo, jo, hoďte všechno na Black Mask, ten může úplně za všechno. Ale Subway tam nemůžeme. Tak. Jo, tudy se jde přesně tak, takže Bank of Gotham, takže se musíme. Tak tam vlezeme. There must be another way inside. To bylo tak jasný. Kudy se tam mám dostat, pánové, jako? Ale že se budeme muset za nějakým zadním vchodem. Já se podívám, jestli nejde nikde, něco není, ale nevypadá to tak. Ne. Takže zase se vrátíme. Ach jo, takže toto pěkně začíná teda. Ale ten já jsem neviděl. Určitě bych musel se někudy horem, jak tak znám Batmana. Tak. Počkej, zkusíme té poschody. Když tomu taky moc nevěřím. Ne, takový taky ne. Čkej. Ale tamhle to vypadá docela nadějně. Jo, to jsem já. Já tady nemůžeme nastříkat. Ten výbušný gel. Já pak zkusím jít úplně nahoru, někudy horem tam prostě jít. A se zapnout detektivní mod. What? Hele, co to je? Hidden symbol. Scannable in detective mode. A jak se skenuje? Jo, takhle, aha. OK. Dobrý. Ale tady můžeme, to ani nevím, to tak tady můžeme nastříkat výbušný gel a tady by měl být teda... Aha, tak to není dobře, já jsem chtěl říct, že tady možná bude jakoby další... data pack, ale nebyl. Hele, tady je ten vchod, že to je ono, prosím. Ať je to ono. Ale to vypadá celá slibně, tohle. Jo. Dobrý. Tak tady to musíme hacknout. Můžeme to hackovat vůbec? Nemůžeme, to bylo jasný, no. Co, mě nepustíš přes to? Ne. OK. To je tohle, můžu to... Hele, já něco vidím. Dělej, kde seš. Děkuji.
A jak se tam mám teda dostat dovnitř? Tohle asi nemůžu, že ne? Ani zmášnout to nemůžu. Já už vím, teď já mám tu rušičku vlastně, že jo. Tohleto. No, teď já to úplně zapomněl, jej. Tak teď už to půjde, doufám. Jo, teď už to půjde v pořádku, všechno. Se za mě otevři se, tak to je dobré. Tak. A jsme v bance, nice. Tak kolik je tady pánů? No hodně, no. Asi takhle to řeknu, hodně. Tak. Teď se můžu pojít. Jo jo, caution. To se mnou můžeš určitě počítat, Batmane, že já půjdu, já tady půjdu stealthově nějak. Proč máte na hlavě ty televize? Tohle to dopadá, když se budete dlouho koukat na televizi, děti. Tak. Čkej. Asi mám mít tam, že jo. Tak počkej, já se zkusím tady podívat. Okolo, jestli třeba náhodou pro nás něco nebude. Ale vypadá to asi, že tady už jsme všude. Bo jakože to tady jenom takové průchozí, jo. Hele, tady něco je, počkej, vyzkoušíme ještě tohle. Kam nás tady to vezme, protože já si myslím, že tam ty dveře budou určitě zavřené. Ty hlavní, zkusíme to sem. Tam vidím nějaké dveře. Aha, ne, tak OK. A tam dole jsem viděl ale něco na rozbití. Čkej. No tady je akorát sklo. To nic. Nebo to asi všude bylo jenom sklo, že jo? Co tady? Já tady jsem zase jenom tamtudy, takže asi budeme muset zkusit ty hlavní dveře tamtudy, ale to se asi nedostaneme tam, nebo jo? Uvidíme. To bylo jasný. Proč mě to vůbec překvapuje? Hele, tamhle v oknem. Nebo počkej, zkusíme sem. A tudy? Ne. Musíme detektivní mod, jestli nám tady v něčem pomůže. No, to je zamčený. Je, jak jsou jako vánoční stromek, to je hezký. No, jako hezký to není jako, ale... Je to hezky vymyšlený, takhle jsem to myslel. Ale stále to neřeší naši otázku. Kudy já se musím vydat? Hem! Čkej. Nevím. Co to bylo? Floor gate. Jo, aha. Chápu. Hm. Ne, prostě na tohle já fakt nejsem, já tohle to fakt vždycky mi to strašně dlouho trvá, než na to přijdu, ale tak do mě sleduje díl, tak už to ví. Teď je to tady, stačí jít jenom tam, říkáte možná, ale já fakt netuším. A není tady jako nějaký tlačítko někde? Počkej, já zkusím jít teda s tím detektivním modem celou dobu. A třeba mi to hodí nějaký point of interest. A uvidíte, jak na mě čekají rošťáci, no? Což rozstřelím tohleto. To jsem si asi mohl nechat, že jo, až. Protože oni sem pravděpodobně teď přijdou. Kde jsme byli? Já chápu, že to je asi pravděpodobně pro vás nudný tohle, ale já pak nevědím, kam mám jít. A kdyby mi to aspoň poradilo, jo? Ta hra. Musíš jít tamhle a tam to udělat, a já bych věděl, ale ne, prostě přijď na to sám. Mě furt to je to okno. Že prostě něco s tím oknem tady, čeká. Že by tady. Hele, že tohle, že to bude tady.
Zkusíme. Čekej, vystřel. No jo, jasný. Otevři oči příště a uvidíš. Ach jo. Tak. Teď. Aha. Já to musím nastříkat na zem. OK. Think you can just waltz under my bank, huh? Roman, I'm here for the Joker. The Joker? Never heard of him. How about you, doll? Know the Joker? The who? And you, sir? Name Joker? Ring a bell? You son of a bitch! You think you can steal from me? I got away with it! You're a dead man. Dead! Count you to play along! You're insane! It's been you this whole time. You hired the assassins. You've been running Sionis's operation. Well, technically it's my operation now. Isn't that right, boys? You've got me. Now let her go. Oh, life would be so simple if you were all I wanted. No, no! You're just a teeny little distraction compared to what I've got up my sleeve. Here, have a laugh on me. You hear that? Sounds like 8 tiny reindeer. Everyone wears a mask. Find the black mask. Takže Joker byl celou dobu Black Mask, nebo obráceně, Black Mask byl celou dobu Joker. Já říkal, že to, že tady určitě budeme muset bojovat. Joker knows I survived the explosion. I need to hurry before he kills Sionis or anyone else. Já se omlouvám, ale já jsem měl telefon. Takže jsem to musel vyřídit. A kolik jich je tady ještě? Aha, to nevidím. Jo, tamhle ten má rušičku, tam ten pán. Tak. Dělej, ne. Pryč. Dělej. Rychle, ztratit se jim. Tak, dobrý. Tak ne. Má furt tu rušičku, sakra. Tak teď. Dělej, smoke bomb, bezva. Tak, rychle nahoru. A teď už je vidíme, kolik jich tady je. 4 ještě. Tak, rychle pryč. A kolik ještě? On se z toho samotoval, jo, OK. Tak ne, on o mě ví. Sakra, nechci umřít, ale jako tady.
Tak, tebe, ty seš takovej nenápadnej tady. Tak, bezva. Čau, pane. Jak to jde? Dělej. Pryč. Kolik ještě? 3, 2. Tak, jsem nahoru. A kde jste? Tamhle jste, oni jsou oba u sebe, tak jo. Tak, ty půjdeš hned. Tak. Bezva. When enemies are near, ok. Pojď. Že s nimi něco zajímavého. Stop! Where's the Joker going? Guy's nuts, man. Killed about a quarter of black masked men when they wouldn't take orders from him. Unless you want to join them, talk. He said something about the steel mill. That's Sionis's mill. It's Joker's mill now. Ain't no way you're getting in there. I didn't ask for your opinion. Alfred, pull schematics on Sionis Industries steel mill. Joker's taken Sionis there. He's going to kill him. Unless I get there first. This Joker sounds dangerous. He's taken over Black Mask's operations and slaughtered the men who wouldn't turn. He's the one who hired the assassins. And it must be he who ordered the bombing of the GCPD. Oh, dear Lord, shouldn't you think about letting the police handle this one? Not a chance. He's mine. Ok, investigate steel mill. Takže my se tam musíme dostat do steel mill. Aha, a to nechci. Počkej. Aha. To mě baví tohleto. The laughter was a side effect of a poison. She wasn't laughing. She was dying. If I had known she was poisoned, I might have been able to save her. A to už je ale pozdě. Aby si zachránil Batmana, víš? Takže my se teda dostaneme odsud. A musíme se dostat do Steel Mill, kde už jsme vlastně byli v Arkham City. A ven. Dostanu se venkem úplně normálně, to vyzkoušíme. Počkej. Co to je? No, ty policajti, jak tam čekají venku, hele. To bylo tak jasný. Tak počkej, zkusíme to teda. Čekaj, já zkusím potichu. OK. To bylo, ty byly fakt vidět, ty policajti, tak počkej, zkusíme. Tak, se takhle obejít. Jestli se mě nevšimnou, uvidíme. Já bych chtěl double takedown. Nice! Obedl se! Au. Počkej, vidět, nech to bejt. Tak. Takhle to jsem chtěl, přesně tak. Říkal jsem ti, že máš nechat tu zbraň, to je tak nepochopitelný, to tam mluvím jak... Jasný, teď měj ty tu zbraň, to víš, že jo, jasný, proč ne? Tak, ne. Nech toho, kluci. Tak. Ne, dobrý. Počkej, jak to? Je to, že se z toho jakoby vymanil? Ham, nechápu. Už ne, ti říkám. Aha. Počkej. Tak a teď. Nice. Dobrý. Takže my se teda, jak je to daleko vůbec? Támhle. Ježiš, to je pěkné. Počkej, ale my můžeme rychle cestovat. Počkej. Takhle.
Super. A rychle nahoru. Super. Tak já myslím, že takhle to určitě kratší. Já jsem ale viděl toho snipera tam. Tam je sniper. Ne. Tak. Dělej. Ty, to je ten takedown, ten mě vůbec nejde. Wow. Čekej. Schovej se. Ale, co děláš? No, ty jsi taky trouba, no. No, tak se nech zabít, no. Tak takhle ne. Looks like I'm gonna need to find a new playmate. Oh, and we were having so much fun too. to jsme fakt měli spolu takovou zábavu. Tak to zkusíme znovu, ale tohle hodně vyzkouším. Aha. Tamhle je sniper. Tak toho sundám jako prvního. No, tak tohle to bylo strašně nenápadný, tohleto, že jo. Zkusíme to. Takže mě nevidí. A mě to někdo psal, ať tohleto nedělám, že oni mě pak uslyší. Tak, zkusíme se takhle schovat. Wow, těch tam je teda. Tak počkej. Hop. Jdem, pánové. Teď jsem ale... No, jasný, 15 jich po mně, ať jich po mně klidně střílí, že jo. Tak, jeden dole. A rychle pryč. Tudy. Už nemám žádný štít, takže... Si musím vystačit s tímto. Vždyť jsem to mačkal. No tak, pryč. Wow. Já jsem skoro mrtvej, ale... Musíme sem, rychle, ať se nás nevšimnou. Když já myslím, že zase tak blbý asi taky nebudou, že jo? Čkej. Čau. Dobrý. A rychle pryč, rychle pryč. Nice. Dobrý. Kdyby se mi to postupně doplňovalo, tyto, ten život. Jo, jasně, on to sem dohodí. Pochopitelně. Tak, počkej, zkusíme takhle potichu. Postupně, tak vyběžte pryč hezky. Tak a rychle. Jo, a on to fakt pomáhá, no. Tak a ještě tři. Tak, nahoru. Vy se dva tam, že jo, takže já vezmu tohohle nejdřív. Kde seš? Tady. Tak a rychle. Tak. Dělej! Ty... No, jasný, a oni o mě ví, pochopitelně. A já chtěl nahoru a nechtěl jsem. Tak, sem. Vy jste dole opět. OK, dobrý, jasný. Tak, a už jenom jeden, to už dáme. Kde seš? Kuk! Nečekal, co? Alfred,
Black Mask. And maybe the Joker, too. Right. Well, it's ready to go, should you need it. OK, takže myš, já se skočím ale pro ty rukavice. Doufám, že tam mluvil o to o těch rukavicích, zkusíme to. Tak, Alfred, kde je Alfred? Tamhle. Tak co, máš pro nás něco? Hello, sir. Ahoj. Any luck digging up dirt on Enigma? I'm afraid not. He's very good, sir. Too good, perhaps. Don't sell yourself short, Alfred. I'm only being realistic. Listen, disable more of his towers and I can locate him. Then we won't have to search for information. He'll give it to you himself. I'm on it. Ta rada na zlato teda, děkuju. Tak počkej, máme level up. Teď kde jsou ty rukavice? A nebo nemluvil nic o rukavicích. What? Čkej. Co mi ještě povíš? Já to už si zpíval. What? Počkej, tady máme auto naše. Který ještě samozřejmě používat nemůžeme. Tady je tohle, tak asi nic, tak jo, tak dáme level up, tak třeba jsem se přeslech jenom. Heat signature, OK. To nechci. To je tohle. Heavier, increase your heavy reel ammo capacity by one. OK. To asi po celkem tak nějak jedno, co si dáme. Tak. A my se teda vydáme do... Vydáme se teda sem. Ne, počkej. Sem. What? Proč to nejde? Aha. A musím k tomu. Dobře, chápu. Tak, ale co se bude dít v té Silenosově továrně, to si necháme až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost, doufám, že se vám tady to video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář. A já se vás budu těšit buď zde u Batman Arkham Origins, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe. A ahoj.